Ahoj, opět se mi hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Bestie. My se zde nacházíme poměrně v prekérní situaci. Banda lidských zmetků se rozhodla, že si tu s náma dá grupáč. A je z toho tady taková matlanice. Máme tady naše stádo, který je v podstatě už mrtvý. Máme tady Kazraka, jehož armádu jsem teďka pospojoval, čímž vypadly některé jednotky, jmenovitě znesvěcovatelé, svatyní, sekerníci, skupina sebevrahů, Kazrakova stráž, myslím, nebo Kazrakova stráž, ne, jo, Kazrakova stráž. A tady jsem taky tak nějak pospojoval, ale tam to bylo lepší, tam vypadly pouze zatím zabijačí koňáci. Takže to jsou jednotky, které doplníme, my budeme totiž jako i upgradeovat armádu, nevím už, co jste měli přímo jakoby za jednotky, ale to je jedno, protože vám přiřadím nový nějaký... takže on moc velký ztráty nemá, on má ztráty jenom o jedno. No my na něj zautočíme asi, protože s tím, co máme, Brokel nedobijem, vzhledem k tomu, že Brokel brání velké meče, nějaká ta pěchota, ale hlavně říští rytíři a střelci z pušek. 4 regimenty střelců z pušek, 2 regimenty říšských rytířů, 3 regimenty velkých mečů a 2 regimenty možířů, to není dobrý. Plus se tam nachází ještě Andreas Aldrich se svými hrdiny, se svými kapitány říšskými, plus obrovská artilérie moždířů a tady pekelná raketová baterie, takže to by samozřejmě naše bestie dostali těžce na zadek. A my bychom měli smolíka. My co uděláme je to, že zautočíme tady na tohle joudu, to ještě zvládneme. Počkej, Malagorovi dáme bodík, protože má... nějaký bodík. Může mít, máš nějaký předměty? Hele, má nějaký předměty. Má, on má zbroj 8, zbroj 6, magická ochrana, fyzická odolnost. My máme předmětů, Hele, my to dáme. Máme nějakou zbraň pro něj, ale on moc nemlátí lidi zbraněma, on je spíš ničí kouzlama, takže to úplně jako hleda, že by tam bylo něco fakt zajímavého. Mučitelský meč. To jako není špatný, kolem sebe to ovlivňuje, meč, to má už ten bonus k čelnímu útoku, ale to je jen pro něj, že jo, takže to je k ničemu. On má teďka, on má tohle, to je dobrý, tomu nechám, ježiš, tomu nebudu měnit, proč bych mu to měnil taky, ale schopnosti, pasivní schopnost úhyb, možná budeme potřebovat něco pro něj. My máme útok zblízka pro všechny Ungory, bonus silnému útoku, hnán krví, snížení vitality, bonus silnému útoku pro Ungory, nečistá síla magických rezerv dáme, hele, tomu dáme, protože to je náš kouzelník, tady nikdo bot nemá, ale zautočíme na Gerharda Bocha. A musíme to, ale ono by to chtělo automaticky, ale my to budeme bojovat, protože máme nízký regimenty některý, zvlášť Centigory, a já o ně nechci přijít. Jo, ono to bude... Víte, co my to uděláme? My to uděláme následovně, já to uložím, rychlé uložení. A vyzkoušíme automatiku a když to nepůjde, tak to nahrajeme a uvidíme. Hele, my si my máme útok zblízka. Hele, přiřezená... Komu to dáme útok zblízka? Dáme těm koňákům. Tak. Vyzkoušíme, uvidíme. Snad nám nechcípnou tady poníci. Co to je? Poníci strachu. Uvidíme. Ne, ztratili jsme jenom 24 jednotek, tak je to paráda, takže to nemusíme bojovat. To je super. Oni občas, jakmile ty regimenty mají takhle nízko, tak občas se stane, že ten počítač prostě je. Já jsem zapomněl tohle. Síla zbraní plus 10. Zraní způsobené střelbou plus 10. Au, tak to musíme dát asi lučišníkům, helejte se. Asi jo. A doplníme si určitě peníze, nic moc, a přijdu o zuřivost, ale doplníme si... A už mi to snižuje zuřivost. Doplníme si aspoň o 4%. Výborně, získáváme vlastnost cíla zbraní plus 10, rychlost pohybu po mapě plus 5, odolnost vůči střelám 15.
My už se ale nehejbneme, ovšem ještě se hejbneme teda takhle, aspoň. Počkej, jo, na jednu věc jsem se chtěl podívat, a to u těch bestí. To je ono. Jak hrajeme za elfy, tak oni nás přepadli ve skrytém táboře. No, ale oni nemůžou přepadávat ve skrytém táboře, že jo? To mají lidi třeba, oni si dají do skrytého tábora. Do postavení přepadového, takže to je v podstatě jako skrytý tábor. A když kolem nich někdo projde, tak je přepadnou. Bestie přepadávají při normálním útoku. A při skrytém táboře nemají přepadový postavení. Tak to jsem nějak nepochopil, to, jak to tam došlo. V jednom tom díle za ty elfy, nevím, jestli už jste to viděli, nebo to teprve uvidíte, to záleží, jak ty videa vydávám, ale tak, no. Já je posunu asi blíž, kdyby na mě náhodou chtěl někdo zautočit, ale i kdyby na mě zautočil tenhle Yoda, tak to bychom snad vyhráli, a tenhle Yoda taky nemá šanci, takže to by musela přijít úplně čerstvá armáda. Kazrak má bod schopnosti, Kazraku, hele. Zbroj 6, odolnost, ochrana. To je asi nejlepší, co teďka máme. Samozřejmě teda kromě toho, tamtoho, co jsem dal tomuhle. Co jsem dal Malagorovi. Ne, necháme to takhle. Necháme to takhle, nebudem to měnit. Mám něco lepšího. Útok zblízka, síla zbraní, útok zblízka, síla. Nemám nic lepšího, zřejmě. Jisivá maska i. OK, schopnosti Kazraku. Jaké ti dáme schopnosti? Já bych ti chtěl dát schopnosti tyhle. To jsme začali vylepšovat. My jsme teďka dostali... My jsme teďka dostali útoky nějaký, tak podpoříme zase obranu, potřebuju celkem 4 body schopnosti, to se počítá i tohle, nebo se to nepočítá, asi ne, co? Asi se počítá v tomhle rámečku jenom. OK. To je vše, do postavení táborového nemůžu, abych něco postavil, takže končíme. On odjel. Tenhle odjíždí sem, tak si ho podáme. Agenti tam na nás. Bitva o brokel, drtivá porážka. Vřeštící stádo zaútočilo v zoufalé panice na brokel. Zachvácení krvavou zběsilostí se pokusili o nemožné a ukázalo se to být opravdu nemožné. Zničeno vřeštící stádo, odhalený pokus o přepadení. OK, my zaútočíme na... My zautočíme na tohle šmejda. Nezautočíme. Proč se pohybuju tak pomalu? Protože mě zpomalil ten parchant určitě, že jo? Akorát se tady nic nepíše. To by tam byli ty agenti, ne? Mi napsali. HD, ty máš nějaký schopnosti agentský? Nemáš, co? To je blbé. Já se postavím do táborového postavení. Jdeme léčit, jdeme stavět, jdeme vylepšovat, jdeme rekrutovat, takže hlavně tady, u Malagora. Malagore... Oni těch jednotek za stolik nemají. Ty vole, 10 přebytek. Co to je, vřeštící šamani? A Cigor pak. Zase 1, 10 na obra. Ty vole. 5, co potřebuju? 5. To bude za 8 kol, to je málo. No, mám teďka... máme blbý... Já nebudu vylepšovat tohle 100, ty bojové jednotky. Tady je to tak nějak vylepšený, jediný, co si tady můžeme... můžeme si tady postavit ty vřeštící šamany, nebo nemůžeme? Můžeme? Už máme maximální počet hrdinů. My bychom museli naverbovat někoho. My potřebujeme ještě přebytek obyvatelstva na ty hrdiny. Aha. Musíme udělat něco s tím přebytkem, protože máme 0. A 0 a 0. To je špatné.
Nic, Malagore, tobě jdeme verbovat. Co ti naverbujeme? Naverbujeme ti ještě asi jedny centigory. Že by. Jak jsme na tom s pěchotou? Pěchotou jsme na tom tak, že naverbujeme jednu smečku gorů bez štítu, jednu se štíty. A uvidíme co příště, jestli tam naverbujeme nějaký minotaury. Tady naverbujeme... Z Plzence chaosu, že bychom si vzali, ty jsem ještě neměl, bude sranda aspoň. Lučištíky máme, tohle to nám tak nějak zůstává, ta družina veteránů. Bestigory, tři kola, to je docela dost. Spíš naverbujeme ještě regiment smečky gorů a gorů se štíty. Bychom měli nějakou tu pěchotu postradatelnou. Jak to, že to je jenom za 26. udržování? OK, to je jako... Protože Kazrak je takový speciální, anebo... Protože máme znesvěcený oltář. OK, tady nemáme znesvěcený oltář. Nejprve musíš vylepšit, jo, potřebu tohle. Aha, tak tohle bude prioritka teďka, za 8 kol, snad nám zvedne se růst. Už zase začínám objevovat bestie trošku. Konec. Říkám si nechat brokel brokelem. A... posunout se dále někam. Nebo tam zůstat a počkat na tohle parchanta, až vyjede zase. Velení 10 útok zblízka, to je krásné. Tak se označ? Že by se jako označila ta armáda? Ne, nebude se označovat, dobře. HD, očarovaný štít, hele, ty už můžeme mít něco lepšího, ne, třeba tady tohle to můžeš mít. A ječící čepel, co je ječící čepel, a to je dobrý docela, není tam něco lepšího. To už mají obsazený, běžné, neobvyklé útok zblízka, ale on není spíš na boj. Dobře, tady nic volného, není schopnosti... Že bychom z něho udělali trošku agenta z něho uděláme a vyšleme ho, aby vraždil ty ostatní šmejdy tady, nebo se o to pokoušel. Vorgas zabíječ lidí, snad dostojí svému jménu a zabije nějaké ty lidi. Mohl by zautočit na brokel, to by se mi líbilo. My tady počkáme v klidu, my ještě verbujeme. Kazrak by si mohl naverbovat další jednotky, když je to tak levný. Tím pádem já bych možná mohl, oni jsou sice zkušený jako prase, ale já bych je možná mohl vylifrovat, ale možná co? Výhoda proti velkým, obrana proti slabé velení, uvidíme. No já bych to viděl, oni jsou sice zkušený, no, ale asi bych je vyhodil. V oba ty regimenty, nebo jaká je výhoda jejich... Jaká je výhoda, je, že proti velkým, ale... No, otázka je jako... Oni mají útok zbroj 15, útok zblízka... Počkejte, kdybych teďka naverboval úplně čerstvýho třeba nějakýho gora. Jo. Útok 55 zblízka, útok 54. OK, velení 71, velení 65, to mají horší, rychlost 39, rychlost
41, to mají horší. Síla zbraně 43. Síla zbraně 27. OK. Tak to už jako maximálně upgradeuju. Ale ne, počkej, já jsem na tohle úplně zapomněl, my tady máme harpie ještě. What the fuck, to jsem nějak nepostřeh. OK, družina veteránů, vy jdete. Jste sice veteráni, fakt že jste dostali svému jménu. Tak si vás tady poznamenáme, družina veteránů. Čágo Bélo šílenči, kde je tohle 100? Nikdo, takže Čágo Bélo šílenci. A my máme slušnou pěchotu, ale vezmeme si ještě možná splozence a harpie. A že bychom si vzali ještě jedny pesany. Nebo spíš smečku gorů. Máme si smečku gorů se štíty. Tak, koho my jsme naverbovali tady? Tady jsme naverbovali tyhle, takže vy budete znesvěcovatele, covatele svatyní. Jo. Asi škrtám teda, koho jsme ještě naverbovali? Tady tyhle ty. Vy budete sekerníci, to se k vám hodí. Vy máte sekery, sekerníci. Tak, tohle vypadá, to je taková skupinka, takže to bude skupina sebevrahů. Oni se vždycky vrhnou na tu pěchotu, protože evidentně mají bonus proti pěchotě, výhoda proti pěchotě, tak výborně. Takže tohle, skupina sebevrahů. Kazrakova stráž. Bude tohle určitě, protože to jsou bestigoři, to jsou nejlepší, tak to bude Khazrakova stráž. OK. Centigory to verbujeme v druhé armádě a družina veteránů. Ungorští nájezdníci, dobře. Smečka gorů, hele, tak vy budete družina veteránů, jste veteráni. Družina veteránů. Dobře, tak. OK. Si říkám, jestli verbovat ještě jednoho, anebo jestli tam nechat. Nebo jestli tam nechat místo. Zase si říkám, jestli proti lidem má cenu ty harpie, co dělají vysoká rychlost, předsunuté postavení. Ale tak může to být taková letající pěchota pro boj zblízka. Proč jako, no tak vyzkoušíme, no, když tak to chcípne. Budíš. A tady se nám naverbovali noví centigoři, že jo? Jo. Takže vy budete koňáci, zabijáčtí koňáci, zabijáčtí koňáci. Tak, výbordelně. Možná bychom mohli zase tady vyházet tyhle ty joudy obyčejný. Co? Když jsme to vyházeli tam, tak to vyházíme i tady. Hambaládova zhouba. Jasně. Hambaládova zhouba. Pěchoty máme docela dost, co kdybychom naverbovali něco většího, třeba tady ty minotaury. Jo? Tak jo. Bude dvě kola teda, ale... Hm. Takže... Hambaládova... Zhouba, tohle je taková reorganizace tady. No počkej, jo, to dáme někomu jinému, protože na minotaury tady mám Zixarvy roháči, ty už tady čekají. Zixarvy roháči tady čekají dlouho, tohle to bude Hambaládova zhouba. Hambaládova zhouba, zhrouba, zhouba. Zhouba, zhouba. Zhoubama, zhoubama. Tak a to by mělo být však snad všechno, to vás škrtám. Družina veteránů ještě někdo, což je chtěl. Počkej, družina veteránů. Družina veteránů, mám pojmenovaný, tak nic, dobrý.
Tak, konec kola, uvidíme, jak se to tady vyvrbí. A nevím, jaký mají armády, jestli mají vůbec nějaký ještě vůdce smečky. Velení, zabijem ho. Ten se furt nachází uvnitř, hele, tady jsou nějaký armády. Ale ten dostává docela slušně na prdel. Co kdybychom ho, on to asi přesunul odsaď. Co kdybychom se na něj podívali? Jo, my verbujeme, my se na něj nepodíváme, ok. Ale nevadí. Počkej, jak to, že my jsme nebyli už, my jsme, on přestal ver, on už není ve skrytým. Parchant. On se odkryl. Hele, tohle bude... Ty vole, rytíři na demigryfech. Halapartny. Velké meče. To bude bitva hodná bestií. To bude bitva hodná bestiální armády nové. Upgradeované. A zkusíme přepadnout. Jo, jdeme na ně, přepadneme. Doufám, že se tam teda vlezeme. Olala, tady nám někdo zdrhá. Tak kdybychom zautočili na tohle aspoň. Jasně. Snad ani nemusíme 6 ztrát. Okamžitě doplníme. Tak. Co ty parchante? Absolutely not. Máš solidní ztráty. Jo, oni možná byli v bitvě tady s nima. Protože ten měl plnou armádu a najednou nemá nic, Vorgas. My tady totiž šíříme slušnou zkázu. Kam my ještě můžeme, nebo bychom měli jít? Semhle, jo, už tady je sídel. A co je tohle z toho? Vysočina. Není to pojmenovaný jako Hochland v té velké kamplani? Což by mělo být jako Vysočina teda. No, uvidíme. Zničíme tuhle armádu a vykašlám se možná na Brokel a půjdeme tady po Middenheimu, vzhledem k tomu, že nám tady dělá problémy Middenheim, tak tady vezmeme jedno, druhý, třetí sídlo, čtvrtý sídlo, pátý sídlo, šestý sídlo, sedmý, osmý, devátý a celý, všechny je zničíme. Všechny je zničím! To se po nás jdou těch agenti, to mě štve, ty se nás budou držet tak smrad. Co jsme vyvinuli, doba, po kterou... Aha, super. Zastavili nás, nebo nás nezastavili? Nezastavili, to znamená, že tento Jouda... Akšo... by měl být zničen. Ne, zdrhá, parchant. To bude nahánička, kdo to je, Boris je aha, on je ohleduplný, tak to jo. Kolik je tady nákaz chaosu? 59%. Jaký máš ty ztráty? 2 až 3 může za kolo. Dobře. Co ještě můžeme? Ničivá síla. Šanci, že se na zvířecí stezce každou vinou střetu s nepřátelskou armádou. Obyť morslíbu? Kolik máme peněz? 18 tisíc. Za 15 tisíc. Máme minus 40. My máme minus 40. Dáme tohle. Tak, nebo jsme mohli dát tohle. Oh, počkej. Oh, tohle dáme, to podomkne tohle. Okay. Tak. My jsme mohli teoreticky nájezdovat. Já potřebuji zabít toho pitomýho šmejda. Kde je hád? ...40 pozitivní výsledek. Neúspěch. Hade. Co blbneš? Nic, jedem dál. No, uvidíme, kam zahne. Dáme
skrytý, to bude snižovat zuřivost. Já už potřebuji teďka trošku bojovat zase. Budeme dávat skrytý tábor, potřebujeme doplňovat stavy, nepotřebujeme, tak nebudeme dávat skrytý tábor. Se posuneme více takhle, ty se k nám budeš muset... Hele, on už nás možná nechá bejt. Připojí se teďka druhej pro jistotu. Máme temný měsíc, což znamená, že potřebuji růst hordy. A já se nepodívám, jaký tady mají opevnění, kolik tam mají jednotek, to je škoda. Na verbování, to by se mi hodilo před chvílí. Asi růst hordy potřebuji podpořit, co? Jak dlouho, počkej, jak dlouho trvá 6 kol, nebudem doplňovat stavit. Zkusíme úkladnou vraždu na něho. Úspěch, výborně. Máme bodíky. Bz, bz, bz. Odhalení magie, čarový, jako zvyšuje šanci, že ruská armáda bude vysokouzelný. Já mám těch předmětů, že už ani nepotřebuji. Blokovat armádu, snižuje pohybový dosah v kampani, poškození budov, matelný zápach. Dobíjení kouzla minus 10% pro všechny kouzla a hrdiny šlechtice, které doprovází. To by si spíš hodilo, aby tenhle doprovázel Malagora. Šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny minus 3%, proč asi ne, že? Ty máš, co máš, nic nemáš. Zautočíme oběma armádami. Necháme to automaticky vyřešit. Vykrademe a srovnáme se zemí. Nebo růst hordy, vykrademe. Růst jsme podpořili teďka naposledy. Kdo pak má bodík? Malagor. Malagore, tobě podpoříme příval bestý, pasivní příval, kolem sebe ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky, rychlost vitalita, hele, to je dobrý. Ale asi... Ungorů a Ungořích já bych potřeboval spíš Gorů, protože Ungorů jsem se zbavil. Pro jízdní jednotky. OK, on má jízdní jednotek už docela dost, že? Tak to dáme pro jízdní jednotky. Dobře, tak. Oddálený pokus o přepadení. Borisy, ty máš level 15, to je docela slušný. Co na tebe můžeme udělat? On tam má víc těch hrdinů, úkladná vražda, to tak chce... Jo, nemůžu v podstatě nic, můžu tohle maximálně. Já dojedu na něj? Nedojedu, tam je ten přechod přes tu řeku. Co kdybychom se... Ale vydáme se směrem na Alenhof. Ale dáme se do skrytého... Narazili jsme na válečnou stisku stínorohu, těchto zemích potolují válečné smečky Kazraku, stejně jako mi to už povědělá, možná bychom je mohli přispět, aby nám pomohli, protože správné argumenty. Vyplň nebo srovnej, dostáváme misi, udělej dojem na stínorohy. OK, říšské provincie. Dobře, co máte za armádu? Slabou. Tady žádná obrana není. Dobře. Jsem ve skrytém táboře? Nejsem. Mě to přerušilo, že jo. Dáme si tedy skrytý tábor. Já musím pak zautočit tím Kazrakem, protože on má malou zuřivost. A proč já nemůžu zpomalit? To je tak hustá armáda, že já jim nic neudělám. OK.
Tak se připojíme zpátky k Kazrakovi. Doufám, že mě to nevyhodí, dobře. Tak a můžeme... Uvidíme, jestli se k nám vydá. A vydává se spíš směrem dozadu. Zničení frakce. Tak my máme udělat na ně dojem a oni mezi tím zničili, jo. No tak to je krásný. Divoký úder, celá frakce, armády všech frakcí. To je masakr zase. No počkej, on se ten hád ale docela hodí jako... Jako průzkumník, no. Kde jste? Nejsou daleko až. Ale ztrácej postupně jednotky, no, tak to mě tak netrápí. Půjdeme tedy lesem se podívat ti dále. Ale tady je velká armáda. Ta zabila tam tu smečku. V léru. Solidní armáda, ale mají slabého velitele, mají tady teda demigryfy a v léru je jaká obrana? V léru je slušná obrana, to by mohla být docela zajímavá bitva. Počkáme na háda zřejmě. Vysočina chce co? Vysočina chce jejich požadavky, oni chtějí, abych jim dal peníze. Ten tady jezdí sem a tam. Lér nemá opevnění. To znamená, my bychom tam mohli zautočit hned. Že? Alnov bychom zničili... Zničili v podstatě... Počkej, já bych to ale potřeboval ještě poskoumat. Otázka, jestli mi to ovlivní pohyb. To víš, že mi to ovlivní pohyb. Nevadí. Já spíš se chci podívat, jestli tady náhodou není ještě nějaká armáda totiž. To je to, co jsem potřeboval vidět. Jo, mi to až takhle snížilo. OK, tak dáme jednu do skrytýho. A třeba ho vylákáme na to, že tady je jenom jedna armáda. Jestli je tak blbej ten počítač nebo ne, uvidíme. Není, ale tenhle agent mě bude zlobit. Zkázonosné rituály, obětování růz hordy nemůžu snížit. A heleme se, někdo tam verbuje druhou, nebo je tam hrdina spíš. No to znamená, že my zautočíme. My zautočíme. Na... Jo, jsem vle. Pokusíme se to udělat z obou směrů. Takhle. To by mělo být OK. Tak. Bude docela zajímavá bitva asi. Uvidíme, jak dopadne. A uvidíme to v příští epizodě. Ha! Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za bestie. A jo, trošku jsme Brokel jsme opustili, no to bylo takový, no, takové neslavné, ale máme tady spousta sídel, které můžeme vyplnit ještě. Uvidíme, co se bude dít. Tady to je poměrně takové přímočaré za ty bestie, ta jejich kampaň z toho DLCčka. Nic moc extra zajímavého. Tak uvidíme, jak dlouho to vydržíme ještě, kolik dílů a kolik dílů ještě se objeví. Já vám prozatím ale děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.